Krásné dopoledne. Dneska si zahrajeme hru Two Beyond Souls. Má to nádherný příběh, nebudu vůbec zdržovat. Prozradím vám příběh trošičku vám ho jakoby nastíním, jenom o co jde. Pustíme se do hry. Tady v té hře vlastně jde o to, že se jedná o dívku, která má nadpřirozené schopnosti. Nebo alespoň si to o ní jakoby myslí. Ale ty nadpřirozené schopnosti vlastně jsou prostřednictvím jejího přítele, Aidena. Nevím, jestli jsem zmínil jméno dívky, je to Jodie. A vlastně prostřednictvím těchto dvou hrdinů je ta hra vyprávěna jako příběh. A vlastně prostřednictvím této dívky se dostaneme od jejího dětství do vlastně současnosti, kdy má problémy s policií a vlastně prostřednictvím jejich špatného rozhodnutí i dobrého rozhodnutí, to samozřejmě můžeme ovlivnit trošku i my ve hře. Já nebudu zdržovat, trošku nechám proběhnout intro, trošku vás to seznámí se situací. A vlastně prostřednictvím toho Aidena je to jakoby nadpřirozená bytost, která vlastně může hýbat věcmi, může ovlivňovat lidi ve okolí, může vlastně odemykat různé zámky časové a podobně. Takže určitě mnoho vlastností, které se nám můžou hodit. Další věcí je, že u téhle hry, ač je to teda trošku starší hra, je to tuším z roku 2014, ale i tak si myslím, že to má co nabídnout. Je ten příběh, opravdu, protože podle recenzí dostala tato hra 9 z 10. Vůbec bych se asi nedivil. Já jsem si ji trošku ze začátku zahrál. Dostal jsem se vlastně do, řeknu, 3. kapitoly. Potom vlastně jsem hru už moc nehrál. Takže zkusíme ji projít a úplně se asi nevejde do jedné části, takže bych to rozdělil do několika částí. Budu se snažit, aby byly tak trošku stejný časově a uvidíme teda, no. Tady vidíte jakoby už současnost vlastně, kdy má Jodie problémy s policií v rámci toho Aidena, protože jejich vlastně schopnosti způsobily určitý věci, které nechci úplně teď prozrazovat. Je to součástí toho příběhu, takže to se rozvíje později. Necháme teda trošku intro doběhnout, abyste věděli, o co jde. Tady už můžete vidět zkázu, kterou způsobil Aiden ve spojení s Jodie. Tento pán, to je velitel FBI a vlastně s tou policií spolupracují na jakoby zachycení Jodie vlastně ohledně paranormálních jevů. Takže jo, můžeme se pustit do hry. První část by měl být experiment. A zkusíme se dostat vlastně vždycky v
tom záznamu na ty dvě části. Myslím si, že to bude tak akorát. Jak už jsem říkal na začátku, vlastně tato hra je postavená na příběhu. Ten příběh je vlastně od dětství Jodie, takže vlastně si zahrajeme už od dětství a postupně ten příběh bude vlastně gradovat do současného stavu, jako bylo třeba v intru. Zkusíme si pohrát s panenkou. Dobře no, tak jdeme za ním. Musím teda pochválit, ta hra je opravdu krásně zpracovaná. Uvidíme postupně, jak ten příběh. Opravdu nevím ani já, jak to dopadne. Což je docela překvapení i pro mě. Opravdu těch hodin na dohrání to chce hodně. A taky vlastně můžete i ten příběh ovlivnit, jo? Že může mít asi víc konců. To úplně nevím, jestli to takhle jde úplně jakoby ovlivnit ten závěrečný konec. Ale zřejmě asi jo. Hey Jodie, how's your day been so far? Pretty good. Okay, we're gonna put this on now. Zřejmě se jedná o nějaký testování. Oh yeah. Oh, now you're a little princess. Don't worry. Everything's gonna be fine. I'm right next door if you need me, okay? Hey Jodie, can you hear me? Zkusíme dělat, že ne. Okay, let's start. Kathleen is next door, and she has the same cards as you. And we're gonna get her to choose one and see if you can tell us which one she chose. You think you can do that? Takže účelem teďka je prostřednictvím Aidena Good. All right, let's go. For it. zjistit First card. karty v protějším, jo, chápu to dobře. V protější budově. Má hvězdičku, dobře. Označíme hvězdičku. Next card. Úplně nevím, jestli jakoby tím prozrazením, že tu kartu znám. Jestli ten příběh neovlivním trošku úplně jinak, než chci. Zkusíme označit plusko třeba. Concentrate. You can do it. No. Ten čtverec. Next card. Ještě jednou. Ty vlnky. Very good, Jodie. Let's try something else. There's some building blocks on the table in the other room. You think you can make them fall over? Máme pohnout něčím na stole. Dobře. To prostřednictvím toho Aidena, jak už jsem říkal, taky jde.
prostě pohybovat věcmi, ovlivňovat lidi. Je to určitě dobrá vlastnost jakoby pro tu hru, protože vlastně to dává trošku na atraktivitě. Já myslím, že z nás bude mít docela strach. Tak s tou židlí. That's it. I'm sorry. I'm done. Jody, honey, the experiment is over. It's locked. The door's locked! I'm No, telling Kathleen, you it's not locked. It's probably Get me just out stuck. Give us a moment. Get me out of here now! Calm down, Kathleen. Go get the door. You have to stop now, Jody. The test is over. You need... Je vidět teda, že jakoby jsou spojeni nějak myslí mezi sebou. Jody. It's over, Jody. It's over. It's over. It will never be over. Tady na tom příběhu se mi líbí hodně, že jakoby ze začátku je to prý klidnější, trošku, takový možná pro někoho nezázemnější, ale já myslím, že pak jakoby ke konci se to asi hodně rozjede, takže jo, to byla první část. Teď se dostaneme na tu druhou část. Kdy vlastně už hrajeme zase za Jody trošku starší. Zřejmě to je asi přítel. I feel like everyone's looking at us. That's not just a feeling. Everyone is looking at us. Tuším asi, že přítel. This dress sucks. I knew I should have worn something else. Dress is perfect. You look great. But the most important thing, act natural. If anyone speaks to you, you just smile. So do you want me to act natural or do you want me to smile? I didn't know you had a sense of humor. Only when I'm scared to death. Ryan, I'm delighted you could attend. Always a pleasure she come in. Zřejmě I nějaký would like shake. you to meet my assistant, Elizabeth. I was unaware that American diplomacy was undertaken with such disarming charm. The pleasure is mine, Elizabeth. Gentlemen, I give you back your host. We'll talk later on it. Until then, Ryan. He hates me. The whole time he was imagining my head on a stick. He found you charming. I should be flattered. Yeah, I'm gonna shake some hands, blend in, find some more quiet. You know what you have to do. Dobře, splyneme tady. Ambassador, you're a sight for sore eyes. Co budeme I need dělat? to find a quiet place. Máme se najít nějaký asi tichý místo. Klid. Tady vidím dveře, že bychom mohli do nich. Konečně. لندن لقد كنت هناك في الشهر الماضي واشتريت كل شيء من المتاجر الكبيرة وفي النهاية لم يكن هناك مكان كافي ألا مؤني الطائرة
Že my máme jít sem, dobře. Tak. Zrovna teda netradiční místo, ale dobře. Oh. Hayden, are you ready? There's a large painting in one of the rooms upstairs. Behind it is a safe. The documents we're looking for are inside. But there are guards and cameras, so you have to be careful. You got it? Zřejmě teďka budeme používat Aidena na uloupení nějakých dokumentů. It hurts like hell when you're too far away. Nemáme teda moc času. Tady jsou otevřené dveře. A to jsou ty kamery. An office with a portrait of the Sheik. This is the place. Crap. You gotta distract the guard first. Odlákat jeho pozornost, dobře. Tak, a máš po fotbale. Tak. Dobře. Okay. Měli. Nobody will be able to monitor the main office now. We should be safe. Dobře, teď se vrátit někde zpátky do té kanceláře. Tady to byl asi ten. Jo, on je skrytý trezor za tím obrazem. Takže musíme najít. Tady něco je. Zřejmě spínač. Asi tuším. Asi jo, asi spínač. Ano. Ono je to na otisk celé dlaně. Zřejmě. Projít i tady tím super. Takže jo, dokumenty teda. Ano, vím, že nemáme moc času. Tak. Now don't move. Aha, ona prostřednictvím opisuje ten dokument. Takže vlastně to je i další vlastnost, kterou jsem na začátku neuváděl. Kam těch vlastností asi v průběhu hry bude víc. Je vidět, že jakoby oni jsou nějak spojeni opravdu, že i jí to vysiluje. Takže musí být nějak spojeni jakoby myslí nebo fyzicky. Opravdu nevím. Teď nás zřejmě asi našli. A to by bylo docela nemilé. Takže jo. Sorry. I can't do anything to help you. A slečna nám vzala dokumenty, nevím proč. Máme zřejmě asi za ní.
by se to teda asi trošku opláchnout, protože ta krev asi není úplně ideální. Jo, super. Musíme jít za tím přítelem ven. Jestli už bude k nalezení. A tady je. Jody, all right? Don't touch me! I wanna go now. Right. Yeah, we're leaving. Takže jo, přátelé, to je konec druhé části. Získali jsme i trofej, super. Pokud se vám ten záznam líbil a chtěli byste další pokračování, určitě to napište do komentářů a budu se těšit, protože mě samotného ten příběh zajímá. Díky moc a mějte se. Čau.